Strana 14, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. 24 milionů děleno dvěma. Tak u třetího cvičení, tam před třetím cvičením byl žlutý rámeček a ten mi radil, abych to rozložil na násobek dvěma, no tak to bude určitě 20 milionů a 4 miliony teďka postupně viděli 20 milionů děleno dvěma, tak to je jasný, to je 10 milionů. Plus 4 miliony děleno dvěma, 2 miliony. Že by 12 milionů? Asi ano. 12 milionů. Tak než člověk napíše ty nuly. Tak jdeme dál. Ha, 7 milionů 500 tisíc děleno 5. Násobek 5, takže pozor, to asi rozložíme na 5 milionů, to je určitě násobek 5, a 2 miliony 500 tisíc. 2 miliony 500 tisíc, tak teď to zkusíme vydělit. 5 milionů děleno 5 rovná se 1 milion. A 2 miliony 500 000 25 děleno 5 rovná se 5 a 5 k tomu 500 000. milion 500 000. milion 500 000. Tak a 2 miliony 100 000 děleno 20. Tak na 20 to budou asi 2 miliony. Ne, asi, ale určitě. A 100 000. A teďka vidělíme 2 miliony děleno 20. 20 děleno 20 rovná se 1, 5, 0, to je 100 tisíc. Plus 100 tisíc děleno 20. 10, 100 děleno 20, to je 5. A k tomu 3, 0, 5 tisíc. Tak, a teďka, bych to nesplet, 105 tisíc. 105. 000. Tisíc. Tak první tři příklady, jako tradičně jsem vypočítal já. B nechávám na vás, takže přerušte video a zkuste si to sami. Máme, tak jak jste to rozložili tady u toho B -čka? na 60 milionů a 12 milionů? Tady jste rozkládali jak? 4 miliony a 1 200 000, 000. A tady jste rozkládali na 800 milionů a 160 milionů. No a potom, když jste to takhle rozložili, tak postupně výsledky. Já si to ale nejdřív. Jo, mám to dobře. 12 milionů, 1 300 000 a 120 milionů. Tak, první tři příklady, které jste sami vypočítali, ale tady máte dalších šest, takže opět přerušte video, no a vypočítejte zbytek. A jdeme na řešení. Tak, říkám výsledky. 14 tisíc, 12 tisíc, 13 tisíc, Dčko. 140 tisíc, 180 tisíc a 160 tisíc. Tohle mohlo být trošku náročnější, ale já si myslím, že když zvládnete ten rozklad, tak takovéhle dělení zvládnete úplně lehce.